Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Bude to tentokrát další komentovaný replay, opět to bude osmičkový prémiák, opět v double chatě. Ovšem tentokrát to nebude Xero táta, ale bude to slavný a všemocný Efík, nebo Václav, kekvo. Hrajem stroje Chrysler K, Vencova první bitva na tom tanku, na ní nevím, kde se k němu nějak jako dostal. Upřímně, já jsem kupoval tenkrát za drahý balíček, myslím 17,5 tisíce goldů, když vyšel poprvý a měl jsem na něm narozeniny, takže tohle bude narozeninová bitva. A jenom abych vám dal takový spoiler do té bitvy, tak znáte někdy takový to, že prostě ta bitva je fakt od začátku nejhorší hra, kterou jste za ten den prostě zahráli a pak jako se to otočí. Tak něco přesně podobného bude tady ten gameplay. Je to na Castilli, osmičkový matchmaking, pět osmiček na každý straně. Oni nemají TDčko, což je na Castilli docela užitečná informace, protože to vám dovoluje v podstatě volně operovat nahoře na mlýnu, nebo prostě kepovat si Cčko, nebo tak nějak jako celkově mít volný pole působnosti tady na tom Cčkovém flanku. No. My jsme se vydali s Vencou k mlejnu, protože máme heaviny a tak nějak jsme si mysleli, že tam jako třeba potkáme to SHčko, účko, něco takového. Tenhle tank má přes bok 10 stupňů deprese, takže něco podobně jako VK90. Tenhle tank je paradoxně docela dost podobný VK90 gameplayově, protože je vlastně stavěný na stejnou strategii. To znamená, já o tom tanku už mám separátní video, takže o něm nebudu úplně zdlouho nějak strašně do detailu mluvit, ale vy máte docela silný vrchní plát, docela silný boky a věž vzadu a depresi tím, že depresi, když otočíte věž, tak takhle, když se vám to dělo, jednoduše nebude potkávat tady s tím krajem toho té korby, když to dělo prostě takhle přes stranu, tak toho ohnete o pár stupňů víc, takže máte 10 stupňů deprese právě jako VK90, to znamená, že hrajete na sidescrap, případně Haldown, máte hodně tvrdou věž proti stejným týrům, nižším ani nemluvě, devítky můžou vás probít, výkspot je samozřejmě kopulka. Velká nevýhoda toho tanku je dělo, je to pořád stejný dělo, jako má T29, nabíjí to díl než T29, má to horší handling než 29 a to dělo není jako rozhodně nějak dobrý. Nemáte pene, což je na osmičkou heavenu jakoby fakt nepříjemný, když nemáte pene. No a tady jsme si s Vencou odchytli to SHčko a bohužel tady jsme se nějak špatně domluvili a bohužel tady dostal Venca ránu. Tahle bitva byla jinak hraná na streamu, klasicky je to, že pokud nesledujete na Twitchi, tak twitch.tv/xerogavé, já jsem s odkazy když tak v popisu pod videem, kde se občas zadaří takovýhle bitvy. Na listu jsme se tady nějak domlouvali, jak tu bitvu teďka zahrát. V tenhle moment prostě už jsme oba ztratili hápka, já mám zatím jenom jednu ránu a rozhodli jsme se, že pojedeme pomocí naší chiméře na ten jakoby severní flank té mapy. A protože máme prostě ve dvou docela dost HPček a na soustřel můžeme dát nějak 600, protože alfa tohle tanku je 310, tak jsme se tady vydali vstříc, takže Panther tady hnedka zaplakal. No a rázem, jinak, tak jako, já to pozastavím, je to 3v7, jo? Je to 3v7. Od týhletý chvíle, to je následujících, já nevím, 3 minuty bitvy, prostě 3v7. Tak. Teďka jsme na tomhle flanku, tady tahle ta rána, bohužel nechápu, jak jsem ji netrefil. Jsme tady 2v3. Na Castilli je ten Edelweiss. Václav tady naštěstí zabil toho Panthera 2. A teďka se snažíme tady nějak operovat. Vence se tam nějak snaží poradit s tou 1390, která mi teďka bohužel najela na záda a začíná mě klipovat. Naštěstí mě jednou bouncnul, což bylo důležitý. Kdyby mě nebouncnul, tak jsem mrtvej. A on mi teda bohužel tady dá dvě rány. Takže od této chvíle jsem na ránu. Náš jedničkový Emil naštěstí tady pomohl skillem a najíždí na mě Tiger P. Tigrovi P jsem dal ránu a vidím, že ten Emil nabíjí, takže teďka to je jenom na mě. Vensa mu dal ránu, mě padl low roll,
a on je naštěstí bouncnul. On je naštěstí bouncnul a v tuhle tu chvíli, když on se na mě takhle nalepí, tak on bude mít velký problém mě probít. Takže jsme zabili ty grapé. Tak, další pána holení. Přilo, skoro full HP, 252 účko. 252 účko, jako nechcete potkat tak nějak jako s žádnou osmičkou, protože ten tank má prostě nesmyslně rozbitý armor. A naštěstí on tady zahrál blbě, takže jsem mu dal vstupní ránu. On tady bouncnul toho Emila, takže nabíjí. No, Emil bohužel umřel, takže teďka jsme tu byli 2v3. Já jsem mu dal účku už druhou ránu. Naštěstí už mám skoro nabito, dávám třetí ránu, on mě bouncuje a teďka Venco řval, já ti pomůžu, já ti s tím pomůžu. Takže jsem doufal, že Venco teda jako nekecal a že mi s ním fakt pomůže. Ono bohužel, my jsme mu dali na soustřel 480. Oba jsme asi střílili dcérko, takže to je pochopitelný, bohužel nerolnul. Nevadí, Venco ho zabil, jinak to účko mi dalo Hčko za 4 damage. No. Takže my jsme zabili skoro full HP účko. Já jsem na ránu 153 HP, Venca má 210 HP. A máme proti sobě ještě SHčko, který máme z trochu 6 na ránu. A Edelweise, který vůbec nevíme teďka kde je a kolik má HPček. Já už mám teda 3500 damage. Už zatím docela v pohodě bitva. A teďka jenom se snažíme nějak to hrát pasivně, jestli enemy neudělá chybu, nějak do nás nenajede, my jsme si kolovali, kam se navzájem koukáme, takže Venca teďka krásně píkl SHčko, Venca kolnul, beru vidím, zabil, takže já jsem mohl už být bez starostí a hledat toho Edelweise. Naposledy byl na Kastýli, ovšem tam už teďka bylo tak nějak trochu jasný, že tam nebude, ale spotl jsem se teďka, což jsem fakt nečekal a myslel jsem si, že někde na té Kastýli. A v momentě, kdyby se ten Edelweiss s náma chtěl honit po té Kastýli, tak máme body. Venca ještě chtěl kepnout Ačko, což udělal určitě dobře. A Edelweiss začal kepovat C. Tak teďka jsem si říkal, OK, Edelweiss kepne C a prostě pojede. A má jediný dvě možnosti. Pochybuju, že by jel prostě přes jeho bázi. Buď pojede tady tou cestou přímo ke mně, anebo prostě pojede tady. A tady bych ho měl spotnout. Takže můj plán byl takový, že se nalepím sem na ten dům, na sidescrap, a pokusím se nějak tady koukat zároveň na obě dvě ty strany a vymyslet tady, jak to Edelweise zabít. Venca ke pláčko, takže super, budeme mít body. A já si myslím, že se za chvilku spotnu. Myslím si, že se za chvilku spotnu. Teď jsem se spotl a bylo mi jasné, že mě nemohl spotnout zprava, ale zleva. Přiměřil jsem se, dorazil jsem ho. A vyhráváme tuhle tu 3v7 bitvu / 2v3 / 6 včetně zásadáček. Myslím si, že fakt pěkný carry na to, jak jsou ty tanky špatný. Jakož ten tank doslova nikdo nehraje, tak za 3900 tam bylo M-ko. Byl tam High Caliber, Spojenec, Ocelovka, zásadáček, Bratři ve zbrani, Spartan, protože jsem obamcoval nějaký rány, kdy jsem měl hrozně low HPčka. A byly to jako i ty narozeninky, takže příjemných čtvrt milionů čistýho do plusu. Dnes jsme 2-0 v týmu, dnes jsme opět skoro 7000 v četě. Škoda, že Venca neměl M-ko, protože kdyby měl M-ko, tak by ten tak OM-koval první hru a už by to nemusel hrát. On stejně říkal, že tu hra nebude. Mně se teda povedlo M-čko, co se efektivity střelby týče. Mám tady nějaký 900 asist, obdrženo zásahů 12, neprobíjící zásahů 4, ono reálně tam byly nějaký tracky se do toho počítali, podle mě. Takže ten armor trošku podržel, na konci bitvy jsem měl, myslím, nějakých 1300 na cinkáno, plus minus. Efektivita 16-14, takže 3 rány tam odlítlení někam do pior dole. Ale jinak si myslím, že overall docela pěkná hra, docela hodně pěkný platoon carry. Opět hra byla hrána na streamu, takže koho by zajímala ta hra na streamu, tak na mém Twitchi, když si rozkliknete starší záznamy, tak ne tak úplně starý stream, stačí, když se proklikáte a bude tam, je to teda stream, v názvu je Chitas FM a tam si můžete tu bitvu najít live a podívat se na ní. Jak jsme ji tam live hráli a naše live reakce. Tak jo, já vám moc krát děkuju za sledování, doufám, že se vám bitva líbila, pokud jo, rozhodně můžete ohodnotit lajkem, můžete mi napsat dolů do komentářů, jak se vám ta bitva líbila, co si myslíte o tomhle tanku.
Nezapomeňte mě sledovat na mém Twitchi, twitch.tv/xergovejazus, odkaz v popisu pod videem, kde pravidelně streamu, dejte follow, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a zatím.